Ahoj, mým dnešním hostem je Jana Doleželová, doktorka farmacie, moderátorka, modelka, vítězka soutěže Miss České republiky 2004, která se od té doby vůbec nezměnila, ale také maminka malé Verunky. Děkuji, Jani, že jsi sem udělala čas a přišla jsem za mnou do mého studia v Praze na Vinohradech. Děkuji, ahoj a hezký den. Vyjmenoval jsem všechny tvé obory a věci, protože ty jich máš opravdu hodně. Nevím, jestli si všechno vyjmenoval. Působím třeba ještě v dozorčí radě Říčanské nemocnice a mám ještě pár dalších aktivit, ale asi si taky úplně takhle z fleku na všechno nespomenu. No, nevadí. Jak jsem říkal na začátku, ty jsi doktorka farmacie. A v tom máš, já jsem si vždycky myslel, teď je to, protože já jsem tomu moc nerozuměl, že ten, kdo je v lékárně, tak prodává jen léky, ale jak jsem tebe studoval, tak jsem zjistil, že doktor farmacie nebo doktorka musí umět znát všechna složení léků vlastně od molekuly a to je docela těžké, ale zase ty máš takovou výhodu, že když je třeba tvoje malá dcera Verunka nemocná nebo nachlazená, tak hned víš, co jí nasadit. A taky máš ještě jednu výhodu, že tvůj bratr je lékař, takže konzultujete třeba spolu, které léky zabírají na co? Úplně nekonzultujeme, co se týče třeba nějakých mých zdravotních lehkých obtíží nebo Verunky, protože já sama třeba jsem už třeba 20 let v podstatě nebyla, musím to zaklepat u lékaře, u lékařky, protože přesně s takovými těmi drobnými nemocemi, obtížemi se léčím sama a vlastně stejně to je i u Verunky, protože vlastně vím, jako znám ty indikace, znám spoustu jakoby léku na běžná onemocnění, ale určitě, kdyby se jednalo o něco závažného, tak bych to neřešila samoléčbou. No jo, ale jakože, jak jsi říkal, výhodičky. Určitě je to v téhle oblasti přínos, mít vlastně rozhled, co se týče jakoby terapie a léku. Ty jsi také herečka. Hrál jsi například ve filmech Svatba na bitevním poli, Probudím se včera, Miluji tě modře, Bestiář a Poslední je peklo s princeznou. Je to tak, hrála jsem taky ještě v nějakých seriálech, ale v podstatě já se určitě nepovažuji za herečku, protože pro mě to herectví bylo spíš takový zpestření modelingové práce, protože v modelingu tam člověk musí ukazovat emoce na fotografii a v tom herectví je to víc vlastně na kameru. Takže bylo to spíš pro mě zpestření, určitě by bylo příjemné třeba někdy si opět zahrát nějakou roli, ale vždycky to byly menší role, snad jenom ta Svatba na bitevním poli byla taková hodně výrazná role. Chtěla bys si ještě zahrát nějakou roli? Máš nějaký sen takový? No, jak říkám, je to vždycky příjemné, zvlášť, já musím říct, že teda na place vždycky jsem měla štěstí na úžasné lidi, tak nevím, jestli je to u nás v Čechách pravidlo, ale vždycky to natáčení probíhalo velmi příjemně, takže ne, že bych měla vyloženě sen, ale určitě bych se nebránila. Nesmíme opomenout tvoje vítězství na Miss České republiky 2004. Ty jsi ale pak nás také reprezentovala na Miss World a tam jsi se umístila mezi top 10 nejkrásnějších dívek na světě. Ale vyhrála jsi tam ještě, pak k tomu českýmu si vyhrála Miss televizních diváků, pak si vyhrála ještě nějaký Miss Perfect Body, Miss něco s krásou, ještě jako Beautiful, něco takového. Prostě spousta těch Miss titulů. No, to jsou krásné vzpomínky. To je neuvěřitelné, že někdo v tvém věku to ví, protože je to už hodně let. Myslím, že Miss World bylo v roce 2004 a pak jsem byla na Miss International, Miss Tourism International v Malajzii a to bylo někdy 2006, 7, tak nevím. No, to nemůžeš pamatovat. A vlastně tam jsem vyhrála to Miss Body a Miss Iver Beauty a něco jsem tam byla v desíce, Miss Talent. A to byl takový taky krásný měsíc. A vlastně pro mě tyhle ty zkušenosti jsou takový, dneska mám po celém světě nějak, jako kamarádky a kolegyně a mám vlastně kontakty, takže když třeba do nějaké země cestuji, tak si občas i napíšeme, jako jestli se můžeme vidět, nebo to nevychází. Je to zajímavý, no. Člověk prožije něco takového netypického vlastně s děvčaty z celého světa. K
tomu tvému cestování a modelkám, kamarádkám po celém světě, tak ty si nejen díky modelingu procestovala bezmála 70 zemí světa, ve které se ti líbilo nejvíc a co tě na nich zaujalo na těch zemí? Lidé a jejich mentalita, anebo také krásy světa, anebo obojí? Asi pokaždé něco jiného. Nejvíc se mi určitě líbilo na Islandu, protože tam je nádherná příroda. A bezmála, myslím, 100 sopek, nebo kolik, 40, já nevím. Některý mají takové názvy, že se nedají vyslovit. Jako opravdu to umí jenom... Některý umí opravdu vyslovit jenom místní. Takže tam se mi líbilo nejvíc kvůli té přírodě a moc ráda bych viděla třeba Aljašku, protože tam mám podobné očekávání od té přírody. Ale třeba ve Francii mě zaujala gastronomie, zaujala mě architektura vlastně v Itálii, pohostinství v Gruzii. Takže opravdu všude něco jiného. Na Novém Zélandu taky krásná příroda. Takže je to hodně odlišný. No. Každá země má svoje. No ještě k tomu Novému Zélandu a Islandu, tak na tom Islandu musí být fakt hezká příroda. Já už to pletu s přírodovědou pomalu. Protože to máme ve škole, tak ta příroda, protože většinou, když je někde třeba hodně sopek, tak čím víc sopek, tak oni mají takovou dobrou účinnost na ty rostliny, takže tam musí být hezká příroda. Na Novém Zélandu tam je druhý největší vulkán na světě, tak tam taky musí být. Mají Taupo. Určitě ty sopky, dobře, mají ty sopky určitě velký vliv na ty rostliny, protože například na Sicílii, kde je sopka Etna, přesně tak, tak tam to červené víno, které vyrůstá z té země, když člověk jako přivoní, tak úplně voní tou lávou. To je neuvěřitelný. Takže určitě to má velký vliv, ale na tom Islandu tam pro mě zaujalo hlavně to, že člověk jede a každých 30 až 50 kilometrů je úplně jiná příroda. Někde jsou najednou vodopády, pak je tam ledovec, pak je tam zase jakoby zbytky lávy, pak je tam zase nějaký rostlinstvo. Opravdu člověk jede normálně a každých jako 40 jak kilometrů... Jak kdyby se pořád teleportoval někam do jiných dimenzí. Ano, přesně tak. Jako úplně neuvěřitelný. Tam člověk vidí během jednoho dopoledne tolik různých jakoby, zajímavostí přírodních. Jo? A za jeden den jsem viděla několikrát duhu třeba. Krásný. Ty jsi taky tančila roku 2008 ve Stardance. Líbilo se ti tam a chtěla bys si to třeba ještě zopakovat? Já myslím, že Stardance bylo asi jedna z nejlepších věcí, která mě vlastně potkala v showbiznisu. Bylo to opravdu úžasný, protože já jsem jako dítě chtěla tancovat a u nás na malém městě v Uničově tehdy úplně takové ty taneční kroužky pro děti moc nebyly. Takže já jsem si splnila svůj dětský sen tím, že jsem se vlastně najednou dostala k té možnosti, že jsem mohla se opravdu takhle intenzivně učit společenské, ať už ty standardní, nebo latinskoamerické tance. Potom jsme dlouho vystupovali i s mým tanečním partnerem Michalem Necpálem na různých plesech jako přetančení a dokonce po mnoha letech jsem se potom vlastně ještě i k tanci vrátila. Loni jsem vlastně chodila na individuální tréninky a například dneska jsem asi po roce byla na takovém tréninku taky dopoledne. Fakt? To je dobrý. Zrovna skoda. Dneska jsem si oprášila vlastně nějakých 8 tanců. Ty jsi říkal, že v dětství jsi chtěla tancovat. Jak bych se zaměřil třeba dětství tvé dcery? Že jakože, k čemu si myslíš, co si myslíš, že by byla z tvé kariéry? Spíš, že by se jí táhlo zdravotnictví, anebo takový to modeling, moderování, herectví? Těžko říct, já se ji snažím jako vlastně nic nepředurčovat a nějaký úplně nevybírat. Já v tuhle chvíli vlastně jsem jí dala tu možnost, že jako lyžuje, chodí na tanečky, chodí do angličtiny, chodí na plavání a na tenis. Samozřejmě... To z ní asi bude sportovkyně, která bude sportovat na olympiáda. Jo, jsou to takové věci jako různorodé. Vždycky jako s tatínkem to zkonzultujeme, které ty kroužky by byly fajn. A já myslím, že ono mi třeba časem jako to plavání jakoby odřízneme a začne třeba základní umělecká škola. Jo, otázka je, jestli dramaťák nebo hudební obor. Ale já jí chci dát vlastně ochutnat jako různé směry a ať si sama potom vybere, čemu se chce věnovat, co jí baví a co jí jako naplňuje.
Ale takhle se mi zdá, když ji doma vidím, jak nám pořád jako ukazuje takový jako divadýlko a hraje si. Samozřejmě většina dívek si hraje, že jsou princezny, ale ona prostě předvádí různé role. Tak se mi tam zdá, že tam tak nejvíc klube to herectví. Jo? Mhm. No. To já, když jsem třeba, zase pamatuju, že když jsem byl malý, tak my jsme spolu byli na jedné přehlídce mý babičky Moni návrhářky Marie Zelené. To jsem měl, myslím, 4 roky. Mm-hmm. A to diváci, představte si, že prostě jdete na molo, no my modelové to máme jak kdy, ale na přehlídkách při přeslíkání, jako ne při začátku, protože modelky se musí úplně nalíčit, všechno možný, já se úplně divím, kolik toho potřebují. Nechce se mi tomu ani věřit, jsem rád, že jsem kluk. Ale my kluci pak při přistýkání se musí vyměnit všechno. Ženský si vymění šaty a možná korunku a podpatky, ale my si vyměníme boty, pásek, košile, kalhoty. A zrovna ke kalhotům a pásku se stahuje tato situace. Představte si, diváci, že vám prostě nestihnou vám dát pásek. A vy jdete po mole a začnou vám padat kalhoty. Všichni se začnou smát, ale zrovna máte v tu chvíli štěstí, že za vám jde právě Jana Doleželová a pomůže vám s tím ty kalhoty držet. To se mně právě stalo. No, my se na to právě tady podíváme. Tak já jsem ráda, že jsem si tu situaci mohla připomenout, protože vlastně tolik let uplynulo, že už mi to tak skoro jako vymizlo z paměti, ale samozřejmě si na to vzpomínám. Jo. No. Takový občas situace. A teď už to moderuju, takže to se mi stát vlastně může. Zase se musím přeslíkat. Může se stát zase něco jiného. No. Člověk nikdy neví. Pravda. Jak jsem říkal, ty máš malou dceru Verunku. A já jsem se díval u tebe na Facebooku a na Instagramu. A vy spolu opravdu hodně zažíváte času. Sportujete, hlavně lyžujete, jezdíte na kole, ale taky spolu pečete a takové věci. To je pravda. Já jsem hodně sportovec, sportovní typ a vlastně, když byla Verunka hodně malinká, tak jsem neměla možnost sportovat a jediná vlastně možnost byla s Verunkou na kole. Takže jsme projezdili celý náš region a nejenom ten, ale byli jsme na různých cyklových letech i v Rakousku a tak podobně. A jí se to strašně líbilo, naštěstí. Naštěstí i pro mě, protože vlastně mi to umožnila, že jsme strávili takovýhle jako hezký období spolu. A s tím pečením a podobně, tak ono samozřejmě to souvisí i s těmi lockdowny, které byly. Tak člověk musí ty dětičky nějak zabavit. A když jsme třeba vytáhli listové těsto a začali z toho motat šnečky, anebo jsme si začali sami vytvářet vlastní pizzu, tak prostě snažila jsem se dát prostor kreativitě. Což děti mají rádi. Uh-huh. A tak člověk vymýšlí takovou různou zábavu, no. A nebo vyrábíme něco jako z papíru a lepidla a barviček, takže pořád je co vymýšlet. A já myslím, že i pro mě je to příjemná změna, protože dřív jsem hodně pracovala a teď jsem taková vlastně, že si užívám ten čas s dcerou. Uh-huh. Ale jak jsem říkal, ona už má, myslím, víc jak 4,5. Uh-huh. A viděl jsem, já jsem se díval na Facebooku, měla jsi tam mě fotek z Vánoci, ale nejvíc fotek, co jsem já tam se projel kousíček a hned tam bylo už tak 30 fotek lyžování. No, protože vlastně už druhým rokem, každý víkend jsme na horách a Verunka se učí lyžovat, takže tak na ten Facebook je určitě jakoby lepší, pro mě zajímavější je vlastně dát to lyžování, protože to je takový jako vlastně něco zajímavého, jo. A jak se ty dětičky jako rozvíjí, jak se rychle učí lyžovat, protože oni mají nízko těžiště, takže prostě oni když náhodou spadnou, tak se jim zase tak moc nic nestane. A ty pokroky sledovat je prostě úžasný. A určitě je to hezčí dávat na Facebook, než takový ten všední den, kdy člověk vyloženě je v práci, pracuje, že jo, pak vezu na kroužek, z kroužku, pak si doma děláme nějakou večeři, takže ty víkendy jsou takový víc jako atraktivní možná. Uh-huh. Jani, jak jsi říkala na začátku, ty jsi také zastupitelka města Říčany, kde bydlíš teďka. Uh-huh. A podle statistik jsou Říčany jedno z nejlepších měst pro bydlení. Je to u Prahy, ty bydlíš u Prahy, ale vracíš se i ráda na Moravu? Je to tak, Říčany byly vyhlášeny 3x jako nejlepší město pro bydlení v Čechách. Já musím říct, že prostě Říčany kloubí ty výhody žití v maloměstě
s tím, že člověk má Prahu úplně na dosah. Říčany mají vlastní infrastrukturu, v podstatě tam máme všechno, co potřebujeme, skvělé školství, služby, zároveň ta vlastně pracovní možnosti jsou tam opravdu jakoby velmi dobrý, je to dáno i tím, že ta Praha je velmi blízko, takže krásná oblast Ladova kraje, rybníky, cyklostezky, lesy, opravdu je to hezký místo na bydlení pro rodiny. Ale samozřejmě, že se vracím často na Moravu, protože tam mám rodiče, takže jezdím třeba jednou za měsíc k rodičům na návštěvu a vůbec jako k Moravě se pojí spousta mých vzpomínek, takže já prostě na Moravu jezdím hrozně ráda a potkávám tam ty staré známé přátele. Ale samozřejmě, že i třeba Prahu mám moc ráda, protože v Praze jsem žila 15 let a taky tam mám svá místa, Petřín a podobně. Takže já musím říct, že obecně jako mám velmi ráda naši zemi a kdybych měla říct, kde to mám nejradši, tak to je těžký. No ale tak teď... Všude možně. No, jako opravdu u nás je hodně hezkých míst, jenom nám chybí trošku jako lepší počasí. ale Morava, Praha, Říčany, to jsou prostě moji favorité. To ještě musím říct, ty jsi narodila ve Šternberku, mm-hmm. ale do 18 let jsi žila v Uničově. Ty zrovna říkala, že dneska se svýma rodičema potkáš. Teď se mě vypadlo, jestli na Moravě nebo tady v Říčanech u vás. No, my pojedeme na hory na víkend, takže potkáme se tak na půl cesty, já si je vyzvednu a pak už pojedeme společně. Aha. No, potkáme se někde mezi Prahou a Moravou. Tak si ten výlet užij. Děkuji moc. Za náma je krásná fotka Prahy, kterou nám poskytl Prague City Tourism. Takže určitě jakože je to pěkný. Tady je to krásné vidět, kolik má Praha zeleně v Praze. Neuvěřitelné množství parků, takže je taky to... věží, jak vidím, proto se říká z toho věžetá Praha, to jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá. Je jich tam opravdu hodně. Akorát je vidět, že to je focený někdy jako v takovém období už jaro, léto, takže už aby to bylo tady, no. Už se těším, až ty stromy budou takhle zelené. A ty mraky trošičku, aby pěkně svítilo. Krásný. Tak Janí, já ti děkuji za rozhovor, moc jsem se tady pobavil i dozvěděl spousta věcí o tobě dalších, co jsem nevěděl. Děkuji za pozvání. A pokud se vám moje videa líbí, tak sledujte na Seznamu, lajkujte, odebírejte a sdílejte. Děkuji a pište komentáře samozřejmě, to jsem malem zapomněl. Tak ahoj, děkuji za rozhovor.